Ahoj, jmenuji se Lada Kozlíková, jsem mistryně světa v dráhové cyklistice. Projekt Tour de Aleje se mi velmi, velmi líbí, snoubí se v něm příjemné s užitečným. Je to taková prorodinná akce a my se synem Matoušem jsme si ji velice oblíbili. Proto bychom vás rádi na ní pozvali, vyražte v červenci s námi. Ahoj, mějte se hezky.